Čau, my jsme kluci z Prahy a asi víte, že milujeme tramvaje. A dneska Praha představuje novou tramvaj. Není teda nová, je to historická nádherná tramvaj, ale je to nová linka. Vyhlídková jízda Prahou. Nebo teda okružní, jak chcete. No a my máme možnost se s ní svíst jako první a vám, našim divákům, tuhle novou trasu ukázat a ukázat vám, co na ní můžete vidět. Jedem. Tahle turistická tramvaj s číslem 42 projede okruh celým centrem města, takže vám nic neunikne. My jsme začali nahoře na hradě a teď objedeme historický centrum, tak vám ukážeme, kde se vyplatí nebo kde stojí za to vyskočit a něco si prohlídnout. Karlův most z tramvaje vypadá mnohem líp. Škoda, že nemůže je splnit. Už po druhý během okružní jízdy jedeme přes most a pokud jste pravidelnými diváky, tak víte, že tohle je Čechův most, nejkratší most v Praze. Jenom pro zajímavost, tahle konkrétní tramvaj je 106 let stará a jezdila až do 70. let a pak zajela do vozovny, protože jí v podstatě nahradilo metro, takže už tolik tramvají nebylo třeba. Pomalu přijíždíme na náměstí Republiky a tady si můžete vyskočit, kdybyste se chtěli podívat třeba na vyhlídku na Prašnou bránu a zároveň tady můžete začít vaší procházku, kdybyste chtěli projít centrem města Královskou cestou. Teď jsme teda Prašnou bránu úplně neviděli, protože ji zakrýval krásný obecní dům, ale za chvilku ještě uvidíme. Jsme na zastávce Lazarská a tady, kdybyste vystoupili a šli kousíček mezi baráky, tak objevíte skvělou hlavu France Kafky, která se točí a myslím, že stojí za to. Mazačku asi znáte, jestli ne, tak to je speciální tramvaj, která maže výhýbky a koleje, aby tramvaje nevrzaly, když tam projíždějí a můžete si dokonce naladit její kameru, která je vzadu a natáčí, jak projíždí Prahu. Přijíždíme na zastávku Jiráskovo náměstí a tady si vyskočíte, kdybyste se chtěli detailněji podívat a možná se i vyfotit se slavným tančícím domem. Jedna z velkých výhod pražských tramvají i týhle je, že jste často rychlejší než auta. Auta stojí, tramvaje jedou. Na téhle okružní trase jsou i zajímavé místa, kde třeba tramvaj projede ne tunelem, ale přímo domem. I přestože je tahle tramvaj historická, má plno moderních vychytávek. Průvodčí samozřejmě řidiči dává signalizaci pomocí tohohle. Je tady klimatizace, to je asi jasný, jako v každý tramvaji. A pak je tady tohle. Já jsem nevěděl, na co to je, ale je to, aby mohl si někdo od průvodčího nebo řidiče koupit jízdenku. Trasa té tramvaje je vymyšlená, takže samozřejmě kdykoliv můžete vystoupit na jakýkoliv zastávce a užít si něco pěkného, ale zároveň té tramvaje můžete jenom sedět a kochat se. Jsme na zastávce Újezd a sice to z tramvaje není vidět, ale tady na tom kopci je rozhledna Petřín, takže pokud byste chtěli vyšlápnout nebo vyjet lanovkou nahoru na kopec, tak tady vystoupit. Tak to byla naše okružní jízda touhle novou vyhlídkovou linkou 42. Pokud ji kdykoliv uvidíte ve městě, můžete na ní naskočit. Tady je trasa, kudy jezdí.
A abyste s ní mohli jet, musíte si samozřejmě od průvodčí nebo průvodčího koupit jízdenku, můžete samozřejmě platit i kartou, jízdenka stojí 200 korun na celý den, ale můžete ji mít i zadarmo a k tomu, abyste ji měli zadarmo, stačí využít jeden bod z programu V Praze jako doma. A ten bod získáte za to, že se v Praze na jednu noc ubytujete v hotelu. Mimo průvodčího bude v tramvaji samozřejmě i průvodce a ten vám bude říkat zajímavosti o všech pražských památkách nebo vám i poradí, pokud budete potřebovat pomoc, kde vystoupit, abyste viděli něco zajímavého. My jsme z tramvaje vyskočili na Malostranském náměstí a vylezli jsme sem na Malostranskou mosteckou věž. Mimochodem věží vidíme plno. Tamhle za mnou Staroměstská mostecká, tamhle Staroměstská radnice, nad Orlojem věž a tamhle vidím i svatýho Mikuláše. A o těchto věžích my jsme už natočili video, tak se na ně můžete podívat. A zároveň na všechny tyhle věže vám platí body z toho programu V Praze jako doma, tak na ně můžete vylíst. Tohle video jsme pro vás připravili společně s Prague City Tourism, protože chceme společně, abyste se v Praze cítili jako doma. Tak se mrkněte na web www.prazejakodoma.cz a vidíme se tady v Praze. A anglický slovíčko na závěr bude Sightseeing Tram, což je vyhlídková tramvaj. Sightseeing Tram.